Dneska jsem získal jeden z nejzásnějších ranked skinů, které v nové sezóně můžete získat. Tak jo, dneska se budeme snažit získat úplně tu nejlepší věc, co se tady tenhle ten první den nové sezóny získat dá. Nebude to nic jiného, než docela dost vzácný skin, který teďka bude mít hodně málo lidí a myslím si, že náš úkol bude pokusit se využít naše štěstí a tady tenhle ten skin získat. Jestli chcete vidět, jaký to bude skin, tak se dokoukejte až do konce. Každopádně, jak už víte, tak já mám celý Brawl Pass hotový a já tady možná budu střádat teďka ty star dropy celou sezónu a uvidíme, jestli se nám podaří třeba tady na konci tady té sezóny otevřít například třeba 100 star dropů, nebo jestli to bude horší a bude jich jenom 50. To se uvidí, budu hrát každý den, abychom to otestovali, kolik těch star dropů získáme. Každopádně máme tady teďka úplně z bronzu až do nějakého o hodně vyšší divize a potřebujeme to získávat jednoduše. Já půjdu nejlépe asi hrát Surge, abych prostě nestrácel čas tady v tomhle tom. Uvidíme, jak rychle to půjde. Já teda, můj jediný cíl je získat ten docela dost vzácný skin, protože teďka začala sezóna, takže ten skin docela vzácný bude. Uvidíme, jestli ho získáme, uvidíme, jak bude vypadat. Každopádně těším se na něho. Hrajeme bounty, to by mohlo být docela v pohodě a mám tady rovnou první kill, ale umřel jsem, to nevadí. Já si hlavně musím načíst další stage a pak už budu v pohodě. Tady tyhle ty začáteční ranky jsou docela easy, kámo. Uvidíme, jak nám to bude dlouho trvat. Já myslím, že dlouho ne, protože už teďka máme 14. Nejlepší by bylo, kdybychom chytli někoho, kdo nemá úplně nejmenší rank už sám o sobě, že jo? Že bychom rovnou hráli s ním a trvalo by to trošku méně než teďka. Každopádně nám chybí poslední jeden bod a máme to hotovo. A máme to hotovo. Docela easy. Tady ten začátek je vždycky lehký. Já jsem se sekl až kolem toho ranku Legendary, jo? Tam už úplně dobrý nejsem. Každopádně na Surge mám to nejlepší masterku, takže si myslím, že by to mělo být v pohodě. Já teďka budu se snažit rank upnout co nejlépe a nejrychleji, takže uvidíme, jestli nám to podaří. A náš cíl je teda získat všechny ty ranked stardropy a uvidíme, co nám z toho padne. Hnedka jako druhé tady hrajeme knockouty. Kámo, náš jediný cíl je prostě a jednoduše všechny tady tyhle z ty hry vyhrát co nejrychleji, ať máme co nejrychleji všechny ranked stardropy. Takže uvidíme ještě, co půjdu. Každopádně na knockout si myslím, že zase bude nejlepší search. A tak jo, jsme rovnou v další hře. Máme tady Quickfire, který mám extrémně rád, kámo. Quickfire je jeden z mých nejoblíbenějších modů a to hlavně z toho důvodu, že když hraju Surge, tak to tam jenom střílím a jedu bomby. To samé, když se hraju heisty, Quickfire je prostě úžasná věc. Já tady zkusím nějakým způsobem zahrát. Myslím si, že to úplně v pohodě zvládneme. A například Tick nebo právě Rico, tak tady mají podle mě extrémní výhody. Každopádně nebudu předbíhat, já tady zkusím svaknout enemy, brawlery a tady, když to takhle zahrajeme, tak si myslím, že to je docela dost v pohodě, kámo. Já tady teďka půjdu. Oni nebudou mít kam utéct podle mě, když je takhle tak svakneme. Dobrý, tady to párkrát dožneme. A hop, hop, máme tady kámo na dva hity B, jo, tak to je docela zajímavý, kámo. Nice, tady hele, jedna, dva. Tady si dáme další. OK, ono to trošku dožila, ale to nám vůbec nevadí, protože to máme taky a máme i posledního, takže nice. Schválně, kolik za tohle to dostaneme. Já bych za to teda nejraději chtěl jakoby už další ranked star drop, protože jestli ho nedostaneme, tak nebudeme moc mít šanci získat toho vzácného brawlera nebo ten skin, takže uvidíme. Ale vypadá to docela jednoduše. Tady to máme, super, prosím, ať dostanu rovnou první ranked star drop. A vypadá to dobře, je to tam, bronz 2, pojďme na to. Máme tady rovnou začátek bronzu, pojďme na to. A když to tady lívnu, tak bychom měli dostat teoreticky, ano, ranked star drop. Tak jo, co tam může padnout, prosím, ať tam padne ten skin a nepadl. A sakra, musíme pokračovat dál, nesmíme se bát, ten skin nám ještě prostě může padnout. Tuhle hru půjdeme Mac, kámo, protože tohle by taky mělo být tím pádem easy. Uvidíme, nebudu předbíhat, každopádně, jakmile tady naběhnu, tak si myslím, že jsem úplně v cajku, kámo. Jedeme bomby, my tady musíme skřípnout a jakmile je skřípneme, tak už jsou naši, kámo. A máme to, tady tyhle ty objektivy, tady díky tady tomuhle, tak nemusíte získat 20, ale jenom 10, takže to je rychlej ranket, kámo. To je actually hodně chytrý, kámo. Hodně chytrý. Myslím si, že tady ta sezóna mě bude bavit nejvíc, protože tady máme Quickfire zpátky konečně a máme tady dokonce i takové urychlování, což mi přijde docela fajn a líbí se mi, jakým způsobem se to dá vyhrát rychle. 10 bodů a bylo to docela easy. Nebudu kecat, extrémně mi Quickfire chyběl, kámo. Nebudu tady vymýšlet, že ne. Extrémně jsem se těšil, až vrátí tohle zpátky. Dívejte na to, Quickfire je prostě nádherná věc. Hele jo, tady máme jeden kill, druhý kill, třetí kill, rovnou to tady vezmeme, hodíme si ultinku, jo, úplně do pohodičky, všechno. Skočíme si tady, jedna, dva, máme hnedka gem, takže bomba. Hodím tady klona, takže nebude vědět vůbec, který jsem já. Kámo, je to broken, je to hodně broken, kámo. Mega se mi to líbí, kámo, mega se mi to líbí. Já mám prostě Quickfire hrozně v lásce, no, protože já tady vždycky můžu hrát Leona, Edgara. A prostě tady se to neřeší, kdo jako hraje brawlera, je to úplně na styl, víš co, tady ty Quickfire. Jedna, dva, tři, dívej, jak je tady pojedu, ne? Normálně tady pojedu, a je mi to jedno, zapnu si další ultinu, schovám se tady. Mám ještě hypercharge, kámo, to je nádhera, to je nádhera. Jaj, to je úplně
úplně bomba. Já jsem prostě nemůžu si to vynachválit. Sice jsem teďka trošku umřel a pokazil jsem to, každopádně i tak si myslím, že je to v pohodě a že to zvládneme, kámo. Takže jdeme zpátky. Já zapnu hyper a vypadá to, že jdeme rovnou na to, kámo. Zapnu to tady, běhám, jo, jsem neviditelný. Je to krásný, život je krásný, mám tady quickfire. Kámo, Leon je bomba. To je krásný, kámo. Tohle je fakt krásný. Nemůžu jakože si vůbec stěžovat. Vůbec. Jsem star player, Leon je nejlepší a máme další rank bronz 3. Prosím, ať nám padne něco dobrýho. Já doufám, že nám padne ten skin, který chceme. Prosím, pojď na to. Prosím, prosím, prosím. Yes! Je to tam, je to tam, je to tam. Let's go, let's go. Máme ho, konečně máme extrémně vzácný skin, který je teďka vlastně jediný, myslím, nový. Tady v té nové sezóně. Mám extrémní radost, že mi padnul. Rovnou si Gale můžeme zkusit pušnout nějaký dobrý rank, protože Gale hoši je fakt hrozně moc silný. Abych vám to vysvětlil. Gale je brutálně silný a to z důvodu toho, že je to brutální counter na mech. Já se tady trošku upgradenu. Myslím, že na osmičku minimálně si ho můžu dát, nebo kolik potřebuju na to, aby mohl hrát v rankerech toho brawlera. Osmičku nebo devítku? Podívám se schválně tady. Kluci ho mají na devíce, takže budu věřit, že na devíce. Já si Gale teprve vyzkouším, takže si ho upgradenu na nějaký pořádný dobrý rank a myslím si, že devítka zatím stačí, kámo. Nepotřebuju to úplně přehánět. Zkusíme si Gale zahrát, dáme mu ještě tady ten poslední upgrade, a kdyby to náhodou byla devítka. Pojďme na to a já doufám, že na bountyně, že se nám to bude hrát dobře, kámo. Tady ten skin si vyzkouším a uvidím, jak se za něho bude hrát. Máme ho tady někde, toho Gale'a. Jo, je tady, je tady. Asi to je od devítky teda všichni ti broleři, takže jsem to správně odhadl. Rovnou ho vyzkouším a uvidíme, jak se nám s tím bude hrát. Máme tady tohle z toho, že se nám zvyšují healy o několik procent, což je za mě jako brutální, brutálně dobrý. Zkusíme si ještě pár ranků a tady ten skin je bomba. Co to je za skin, kámo? Nice, nice. Tak to je nice, kámo. Mně předtím nepadl ani ten Larry a Lori a to já jsem se fakt snažil získat hodně a konečně mi tady tohle z toho padlo. On by měl být fakt silný, kámo, ten Gale, jo, ale zase proti Mandy Piper. Zkusíme je zatlačit a uvidíme, no. Protože jako on by to měl být silný, jo, ale pozor. Počkej, to je dobrý. Takže jsme to krásně zahráli, kámo. Já ještě Gale úplně neumím, jo, takže se ho musím trošku naučit, ale myslím si, že se ho naučím hrozně rychle, kámo, a že to půjde jako po másle, kámo, že to půjde úplně jako po másle. Já ho tady vytrefuju a máme ho. Zkusím tady porodžovat. Tady hodím tohle. Let's go, máme ho. Tady dožnu znova. Hop. A tady to už se mi nepodařilo dožnout. Bohužel, každopádně snad to vyhrajeme. Kdybychom to nevyhráli, tak by byl docela smutný. Nebudu kecat, protože tady tenhle ten krásný Gale skin, kámo, si zaslouží výhru. Fakt, že jo. Bohužel, prohrál jsem to. Gale ještě neumím, OK, to mi musíte odpustit. Zkusím to teďka zahrát aspoň do Diamondu a uvidíme, co padne z těch zbylých ranked Stardropů. Tak jo, máme další win, což je pro mě úplně krásný, kámo, fakt, Leon na Quickfire, sorry. Nedá se to porazit. Nedá se to porazit. A máme další rank. A to je Silver 1. To znamená, že teďka si otevřeme epický Stardrop, jestli to teda dobře chápu. Jo, pojďme na to. A je tam 200 coinů. To si beru, brášku, protože jsme si upgradili Gale'a, kámo, a potřebuju se na něho pořádně naučit. Každopádně za tady tohle máme dva ranky Stardropy a Mythic, takže pojďme rovnou na to. OK, kámo, tak to urychlování je taky brutálně dobrý. Co si budem? To urychlování je brutálně dobrý. To musíme zabít, kámo. 4% a je to tam. Ta hra trvala beze srandy. Extrémně málo. My jsme skoro nikdo nedali kromě Clancyho, který defoval náš save, kámo. Wow, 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 wow. Máme další rank, to je bomba. To je jakože fakt bombová bomba, kámo. Wow, nice. Otevíráme další Stardrop a padne nám blingy. Uvidíme, co nám ještě může padnout. Necháme se překvapit. Let's go, další výhra, kámo. Jde to dobře, ty rankery. Jde to hodně dobře. Star player, Zarika. Máme rovnou další rank, nice. To znamená, že za chvilku budeme v goldu, kámo. To se těším, tak pojďme na to. Let's go. Ranked Stardrop a je tam 1000 blingů. Počkejte, actually dobrý, ne? 1000 blingů by měl být fakt hodně dobrý, kámo. Hodně dobrý. Nice, kámo, nice. Pojďme na to. OK, máme gold 1. Nice, docela easy, kámo. Máme to a pojďme. Teď, když dáme pryč, tak budeme mít, myslím, Mythic Stardrop. Yes. Co tam padne tady z Mythic Stardropu a padlo nám tady na Grand Piano. OK, dá se. Ještě než si dáme poslední ranked hoši, tak si dáme prostě jednu takzvaně solo za Gale'a. Uvidíme, jak se nám bude dařit. Já myslím, že se nám bude dařit hodně. Teď už nepotřebujeme žádné level up oferky. Uvidíme, jak se nám za Gale'a bude dařit, kámo. Protože myslím si, že zrovna Gale by mohl být i docela dobrý do solo showdownu. Nejsem si úplně jistý, nechci úplně kecat, myslím si, že to půjde, ale takže náš jediný cíl, co je, tak vlastně porazit tady úplně všechny. A myslím si, že zrovna tanky a bůla a tak, tak to půjde docela easy. Vůbec ještě neumím Gale'a hrát, takže nevím, jakože co je na něho dobré, co se na něho musí hrát, co se na něho nesmí hrát. Uvidíme. Každopádně, nice, hodně dobrý, kámo. Jako Gale je srandovní. Nic extra.
extra zatím za mě, ale až se ho naučím, tak si myslím, že to bude dost dobrý, kámo. Vůbec nevím, který na něho mám hrát, gadget, gear, nic nevím, ale myslím si, že to poznám. Ojojoj, let's go, let's go, let's go, zabil jsem, let's go. Kámo, on by mohl dávat slova, to je star power, kam myslím, kámo, to by bylo právě úplně ideální. Jsme čtvrtí, to si myslím, že není úplně nejlepší, já zkusím ještě jednu, kámo. Ten gel bude mít nějaký využití, určitě bude. Tak jo, já si myslím, že za gel bychom to mohli úplně v pohodě vyhrát, kámo. Máme tady proti sobě neúplně silné soupeře, každopádně tady máme Charlie, let's go, pojď, kámo. Já myslel kdysi, že ono stačí natahovat tu Galeovu vzdálenost a že to bude něco jako Janet, ale já jsem se spletl, já jsem Gale v životě nehrál, kámo. Nejlepší by bylo mít ten slow, kámo, a on asi největší damage bude dávat, ne, nevím, jak to je. Je to zajímavá postava, každopádně, schválně mi napište dolů do komentářů váš názor na Gale, jestli vám přijde dobrý, měl by to být, kámo, extrémně dobrý brawler domek, každopádně, úplně nevím, jaký to je jako pravda, jo, jestli to je fakt dobrý, ale máme tady už rovnou showdown. A showdown proti komu? To vůbec nevidím tady nikoho, kámo. Ale máme 9, takže bychom to neměli prohrát. Tady ten skin je fakt hodně hezký. Hází takové barevné kuličky. Zkusíme si ještě použít ultinu a krása, kámo. Rovno ho zabijeme. To byla bomba. Každopádně jdeme zahrát poslední ranket. Co se dá dělat? Bohužel zase nefungují rankety, takže diamond si pušneme, když tak v nějakém příštím videu. Kdybyste chtěli, ať tady tu sezonu pušnu Masters, tak napište dolů do komentářů pušni Masters a mějte se krásně a vidíme se u zítřejšího videa. Zatím čau.